Is it me? Am I the drama? Hi divas, tady Tadeáš. Hi Sugar Babies, tady Danny. Vítáme vás u nového podcastu vašeho oblíbeného, který se jmenuje Kontroverzní Stargate! Ne, to nemůžeme brát, už mluvím. Proč jsme si nedali rušové trička, když jdeme točit o Barbie? Lidičky, určitě odebírejte naše Hero Hero, protože tam epizody vychází o 4 dny dříve, ve čtvrtek v 19:00, takže až mi se někdo bude psát, kdy bude nová epizoda, tak bude ve čtvrtek v 19:00 na Hero Hero za 6 € na celý měsíc. A často se nás ptáte, jestli tam máte jakoby content jenom toho měsíce, který odbíráte, tak tam máte úplně všechno, co jsme tam kdy postli, takže jestli chcete se zmát na nějakýma hlasovkama Čopoholik Adele, tak tam máte všecko. Takže go subscribe, jsou tam necenzurované, celé ty epizody tam bývají teďka třeba nevím, o půl hodiny delší než na YouTube. I think that's a pretty good deal. Takže dejte odběr a my jdeme na dnešní epizodu, která bude Letní slasti. 4. Dneska zase odehrály nějaké věci, o kterých si musíme popovídat, já jsem jel do Bratislavy. Naše letní slasti jsou nekonečné jak Riverdale. Prostě vole, 7. série. No. Tak tohle to furt je, tak co máme dělat, kurva? No prostě letní slasti, kurva, náš život je slast, tak prostě co? No, jak kdy? Ach jo, čím začneme? Můžeme asi, dej, já se na to napiju, protože to bude flashback. Děcka, já jsem jel tenhle rok, tohle léto do Bratislavy. On prostě je rád ten cirkusák. Lidička a Zlatička, v něm psala jedna firma ohledně spolupráce a že si může buď zavolat přes FaceTime, anebo že si může dát schůzku v Bratislavě. A já, jelikož jsem do té Bratislavy chtěl prostě se tam nějak ukázat, prostě tak jsem si řekl, že teda tam pojedu. Lidi, vy víte, že já a Slováci prostě kategorie sama o sobě a je o tom už pár podcastů a dokonce i storytime na mém YouTube channelu. Každopádně prostě jsem prostě neponaučitelná píča a tak jsem si řekl, že teda prostě tomu dám zase šanci. Děcka, všichni víme, kdo je. Braňo. Jo, Já vám tady klidně dám jeho Instagram. Já mu nebudu dávat takovýhle, vole, takovýhle. Tak nedáme Instagram. Děcka, Braňo je takový čurák, s kterým se tahám, vole, od dubna roku 2022. Že tahám. Netahám, vole, on mě tahá za nos, prostě. Já nevím, to mi rozlat. On prostě tahá tebe. Ano. Do té Bratislavy. A jak jsme byli v Londýně, tak jsem se prostě nudil a byl jsem nějaký depressed z mojí zkušenosti z London Boys. Tak jsem napsal zase Braňovi. A to jsme se zase třeba 2 měsíce nebavili, protože zase mi něco udělal, vole, já nevím už ani co. Měl za tebou dojet do Prahy na Sugar Bombex a nepřijel. On o něm mluvil v 50 podcastech, udělal o něm celý storytime na YouTube a pak si řekl, víte co, to ještě není u konce. Takže se s ním 2 měsíce zpátky vyjebal a teda si řekl tak ještě po 50. A jel za ním do Bratislavy. Každopádně, vy jste si zašli psát zase během toho Londýna a psali jsme si měsíc, každý do píči den. Jsme si psali od rána do večera, volali jsme si, vole, všechno bylo růžové, bombastické, píčo, suprózní. A já jsem si říkal, že ty vole, na dlouho pojedu do té Bratislavy. A měl jsem tam jít jako na 2 dny kvůli té schůzky a ona tam jsem jako déle, že budeme jako spolu. Takže jsem tam jel od pátku do pondělí, nakonec jsem musel jít teda do úterý kvůli jiného Slováka. No, prostě byl jsem v Delulu král a prostě jsem věřil tomu, že tam prostě budeme celý víkend spolu si užívat, vole, boyfriend, prostě materiál, úplně prostě nádherná, že to bude úplně úžasné. Jedu tam, ten den si ještě píšem a děcka, mega zvláštní věc, já jsem se probudil po strašný kalbě v grooveu a já jsem strašný hangover a strašně se mi tam nechtělo. Tak jsem mu psal a on mi třeba 2 hodiny neodpověděl. Takže jsem si říkal, že ho teda mrdám, protože se mi nikam nechtělo jet a už jsem zrušil vlak. Zrušil jsem ho, prostě jsem dal, že Stordo. A deka jsem otevřel tu aplikaci, ne Airbnb. Otevřel jsem to Airbnb a takhle klikám na to rušit a v ten moment on mi zavolal. Kdyby mi nezavolal, tak se na to vyseru a nejedu tam. A on mi zavolal, že prepáč, já jsem se zhulil, takže spal, že jdu odpoledne, což mu věřím, protože taky se nám to stalo párkrát, že se zhulí, že spíš do odpoledne. A že teda jako přijedu a bla bla bla. Voláme si třeba hodinu, ještě ten den, co tam jedu, jsme si volali třeba hodinu, vlezl jsem do vlaku a jedu. Ještě se v tom vlaku jak píča maluju, aby vypadal hezky, vole, for him. A píšu mu tak 10 minut předtím, než mám přijet do Bratislavy, že halo, za chvíli tam budu, protože pán mi nakecal, že bude tak úžasný a že mi tam vyzvedne na nádraží a on že OK, že už tam je a střelil jsem kolem něho úplně ticho a píče, když jsi na hlavní nádraží a prostě kolem tebe úplně ticho není, když jsi v takovým getu, jak je Bratislava, tak furt tam jsou lidi kolem a já píče, tam nejsi, vole, prostě mi řekni, kde jsi, ne, a on ne, že tam je na záchodě a já píče, že ani vůbec nesere, že je doma a už se prostě sebere a jede, ne, a on OK, přijedu tam a na peroně nikdo a já
tak asi čeká před tím nádraží. Vylezu před nádražím a před nádražím 4 bezdomovci a 2 cigáni. A já... Volá mi moje máma. Co kurva děláš v Bratislavě? Protože moje matka je totální stíhačka na polohy, vole. Ona má tvoji polohu. Jo. Aha. Vždycky, co děláš tam? Co děláš tam? A já, píčo. A já, no, už tam jedu za kamarádama. A ona, no aby to nedopadlo jak minule, ale pojedeš zase další ráno domů. A já, A já, víš co, mrda, nebudu tady čekat prostě jak píča, volal jsem už 2krát, nebyl mi telefon, ale říkal jsem si, to není možný, vole, aby se jako na mě vysral, když tady kvůli něho jedu. Když se na tebe vysral ještě ke všemu minule a předminule. Víš co, to prostě neudělá, to prostě není možné. Takže jsem si vzal prostě, vole, Uber a jedu na ten Airbnb. Jedu tam a už tam mi začíná docházet, že už je to třeba hodinu, co jsem v Bratislavě a týpek prostě nic. Dám storíčka z toho Airbnb a týpek to do minuty vidí. A já... Víš co, že když teda mě ignoruješ, tak buď třeba tak jako tak mě ignoruj, že ať nevím o tom, třeba prostě nepodíval z fejku. A já, ten skurvej čurák, takže jsem se úplně nasral, ale víte co, já už jsem ani nebrčel nic, prostě já už jsem tak jako otupělej tomuhle, že já už jsem, že ha, once again, here we are. Takže jsem byl takový, že kdykoliv něco takového udělal, tak jsem měl úplně breakdown, nebyl jsem so smutnej, ale teďka byl, že já tě zničím. Já jsem byl, že pičo, já si normálně najdu jeho polohu a půjdu tam normálně zmlátit, vole. Takže jsem se úplně nasral. A volal jsem Danny, tu situaci. Danny zase nasala a napsala mu trošku diktát. Chceš se pochlubit? Lidi, já nejsem jako člověk, co by se nějak, jako nehádám se většinou moc s lidma, jakože hádám se tak možná s tebou a to taky není. Čuráku, zdechni, mrtko vypičená, rozkopu ti hlavu. Já prostě nejsem tady ten typ člověka agresivního. Ona je agresivní sama, když se rozčile sama ze sebou, ale s tím člověkem. Přesně, ale tady ten piču skurvený, vole. On si blokl. Ale bude koukat na tenhle podcast, vole. Čau, Braňo, zmrde. Takže, já. Ubohý, trapný dětinský kokot. A vždycky se budeš pičo divit, že o tobě mluvím hnusně, bo on vždycky volá to dáš jako Delia, prečo ma nemáš ráda? Ja sledujem tvoje videa, tě mám naozaj ráda, ale prečo ty ma nemáš ráda? No možná preto, že si tupá piča. Možná preto ťa nemám ráda. Kokot, malý, pojebaný. No ještě, aby se chováš jak malá čupka. Co z toho reálně máš, z toho jak se chováš? Vždycky přilezeš zpátky jak malá děvka, začneš se mu srát zpátky do života, aby zase akorát si ukázala, jak jsi malé vypadlané děcko. Ostuda, vážně ostuda. Tady jsem myslela, že jsem skončila. Nevím, co se ti reálně děje v hlavě, protože to není normální a měl bys hledat nějakou odbornou pomoc, protože jsi magor, normálně psychopat, blázen. Přemýšlím, co ti honí hlavou, že se takhle chováš. První utočíš z klubu a vymyslíš si, že doprovázíš kámošku, potom se za tebou týpek jebe XYZ kilometrů do cizí země a ty se neobtěžuješ nejenom přijít, ale teda ještě ani jako vysvětlit situaci. Malá skurvená dětinská čupka. A toto ti ani nepíšu, že chudák tadášek, toto je jenom o tom, že jsi psychopat. Tak se s tím začni reálně léčit, zmrde. Nechutné, ostudné, trapné, ubohé, hnus. A on to neodepsal, ale odpověděl mi na story, kde propaguju svoje Hero a napsal can't wait. A já se nemůžu dočkat, až ti rozkopu hlavu, ty zmrde. A potom, proč necháš někoho reálně za tebou přijet, 3 minuty předtím, než přijede, si voláte a potvrdíš, že ho vyzadáváš na nádraží, abys potom nepřišel a přestal mu odpovídat a zvedat telefon? Já chci vědět proč. A týpek. Táto konverzácia mi nerobí dobré, ospravedlňujem sa moc, ale už jsem napísal svoje dovody, tak prosím to už nezhoršuj. Chápem tvoje pocity. Ospravedlňujem sa moc? Ty se máš ospravedlovat mě a ne tobě no DMs do píči. Ale niektoré veci majú byť ako sú a ver mi, že kebyže sa starážom vidím, urobilo by mu to len horšie, pretože som úplne na hlavu. Vždycky keď... Tak proč mi píšeš a tam za tebou jedu na 4 dny? Hej, on ve mně vyvolává takovej vztah jak nikdo jiný. Proč, když teda víš, že se spolu nemáme vidět a tak proč mi voláš? Vymrdanec, skurvenej. Protože jsem úplně na hlavu. Vždycky, keď sa s ním idem niečo dohodnem, ma prepadne ten pocit, že neviem opísať. Ja viem, že mám za totálneho kokota, ale proste neviem, čo mám robiť. A ja. Nenapísal si svoje dôvody. To, že máš crisis, není důvod se chovat jako skurvený psychopat. Bo mi psal, že má teďka crisis a že já bych to měla jeho beztíšec, to píše za hovna, žádný crisis nemá. Reolko. A já. Jo. No, každopádně, potom nakecal Denisa něco ve stylu, že mi zavolá a že za mnou má, že jako něco. Že za mnou, že ako by se teda až tváril, keby jsem se k ní teďka priešel. A já,
Ty piči, to se asi neptej mě, ne, to jako na něho pull upneš, vole, a rovnou a že čau, já jsem tady. Prostě asi to je do píči něco, co mu zavoláš, vole, o čem si promluvíte. Jestli teda až vůbec chce vidět ty zmrde, vole, chápeš prostě. Takže týpek nakecal Denise, že mi zavolá, guess what, nezavolal. A píčo prostě, to je takovej disrespekt, vole, já tam jedu za ním do cizí země, do cizího města, za svoje peníze a týpek... Já vím, že mu to jednou karma vrátí. Já vím, že vole, jak se Rikoš by nedělal tolik mrdek ostatním ženám, že já jsem byla tady ta vole jeho karmička. Já vím, že se mu to vrátí prostě. Protože tohle je prostě... Hej, neuvěřitelné. Neuvěřitelné, neuvěřitelné, neuvěřitelné. Prostě to je úplně do nebe volající, vole. Fujte mě nasral. To není možné. Víš co, to jakoby... Co z toho máš? Co máš z toho? Já nevím, jestli mu dělá dobře to, že jako já se s tím špatně. Já nevím, jestli jako je takový psychopat, že mu to dělá jako dobře. Jo, doslova je. Doslova, jestli jsi nevšiml, tak kolem nás je hodně takových lidí, kteří mají radost toho, když se někomu nedaří. Ale když nás rozhádávají. Píčus vymrdanej, vole. Skurvysyn prostě. Ne, to je prostě, ale jakože já bych to prostě v životě nikomu neudělal. Protože pokud mě někdo tak sere, že musí dělat nějak zle, tak nemám energii si s ním měsíc vypisovat, vole, že chápeš? A pak ještě mi píšou jeho kamarádky, že jak to je, že on jim tvrdí, vole, že já vypisuji jemu. Dětská má takovou jednu kámošku, s kterou jsem se párkrát viděl, že prostě se sledujeme a známe se. A já mu píšu, že nevíš co dělat, já jí poslal slovku. Vybranes dělá, protože jakoby já stojím na nádraží a on řekl, že tady jako bude a nikdo tu není, takže jako já nevím, jestli si mám jít jako na Airbnbčko sám, nebo jestli na ně mám kurva čekat, takže kdybys věděla, tak bys byla velice hodná, kdybys mi řekla, jestli píčo třeba žije. A ona, ne prosím, že si nešel nikam čekat. A já. Jeho nejlepší kamarádka. A já, girl, já jsem fakt debil. Ale nevíš, co dělá Pičus nebo jako kde je. A ona, já jsem s ním teda vůbec nebyla nějak v kontakte, ale určitě vím, že do Prahy nešel. A když mu volám user is busy, vole. A já, že jsem v Bratislavě a že se máme vidět. A ona, no nevím, proč si zase dal letový režim. Mně už to je prijebané za něho, ale úplně, aby som nic jiného nečekala. Ale chápem, že se z něco vymyslí, že se něco stalo. Yeah. Já to hlavně nechápu. Já nechápu, proč zrovna on mě tak jako láká. Víš, protože on je nejvíc basic, white, Slovakian, twink, z horní dolní, s humorem nula. Já nevím, já to nechápu, co na něm vidím. Jakože, OK, vypadá nice, ale nevypadá zas tak nice, abych dělal tohle. No nevypadá, no. Já tomu nerozumím, ale víte co, děcka, já vím, že tohle, já jsem si myslel, že už xkrát, že tohle bude ta moje poslední kapka, ale potom, co se mi teďka děje v životě, vole, soudy a pičoviny, mi došlo, že já mám svého bullshitu dost. Já nemám prostě energii tohle ještě dělat pro někoho jiného, takže vím, že tohle je jako moje pampala, jakože prostě. To si řekneme za 2 měsíce. A jako ty možná víš, že jako by se to klidně i stalo. Ne, já už nikam nejedu. Kámo, vole. to si říkáš, ale já si vždycky tohle to říkám taky a vždycky se ten týpek ozve a já jsem jak there's plenty of them. Já doufám, že ho potkám, abychom, já ho fakt, já ho chci normálně ho zblátit, vole. Normálně, na to, že jsem v životě nikoho nezbil, kromě Claše. Do Claše. No to budeš mít nového soupeře. Píčus. Speaker tě chce do dalšího zápasu, tak řekni, já mám mají soupeře. Píčus vymrdanej, Ale on by tam ani nepřijel, pak by ho soudili. Každopádně jsem si říkal, víš co, nebudu si kurvit prostě trip, padl jeden, ukáže se druhý. Takže jsem dal na story, že halo lidi, nemáte jít do trávu? A napsala mi nějaká fanouška, že má. Přišla s nějakým gay bestie a to byli nejlepší lidi, hej, oni byli úplně skvělí, dali mi trávu. Další den jsem psal, jestli nemají ibalgin, přinesli mi pičo 50 léků různých s neurolem a já miluji lidi slej. Takže jsem si tam zhulil a napsal jsem Braňovi číslo 2. Braňo, to je úžasný muž slovenský, který vyrábí ty nejvíc hezké mikiny. Vždycky, když mám nějakou pěknou mikinu, která má svoje kamínky, tak je to jeho. A napsal jsem mu, že si něco budeme dělat. A on že OK, tak jsme šli ven. Já, on, Rebeka, ještě prostě lidi, co znám, taková jako friend, se baví jako s Emou a tak. A mě za náma ještě pak přijít Honzin a myslím, že i Emma, ale nějak kvůli děcka nešli. A děcka, my jsme šli jako podniku, kde jsme seděli venku a chcelo. Jenže jak už prostě máš v sobě 10. drink, vole, a chči, tak ti nepřijde, že ti je zima. A já jsem už ten nebyl trochu nachlazený. Další ráno se probudím, sám, na Airbnb. Takovou bolest jsem píčo v životě nezažil. Děcka, doteďka mám zánět středního ucha, furt na něj, vole, tak poloslyším, ale už to jako v pohodě. Ale děcka, hej, taková bolest, to si řekneš, třeba bolí tě ouško, ale mě úplně pískalo v uchu a z toho ucha mě to začalo bolet normálně krk, pusa, já jsem nemohl mluvit, vole, nic, hej, já myslím, že chcípnu.
A ten den jsem měl jít prostě na oběd s Vladem, což je můj kamarád. A Vlado už jel jako za mnou a říkám mu, Vlado, víš co, my jdeme do restaurace, my jdeme do nemocnice. Takže Vlado mě tam vozil píčo po celé Bratislavě, protože první nemocnice my nemáme ušní, druhá nemocnice my jsme dětská, další nemocnice tu dneska nikdo není. Takže jsme 4 hodiny jezdili po skurvené Bratislavě. Ve středě to bylo něco urgentního. Jakože ono to bylo fakt jak píče, jo, ale jakože přežiju, vole, s uchem. Co kdyby to bylo něco, jak se tohle může dít, že 3 hodiny tě nikde nevezmou v nemocnici? Takže se pak někam dojeli, zjistili, že tam žádný ještě hytic nemá, že tam byli nějak nateklé, takže dali nějaký antibiotika, já jsem se totiž úplně bál, že mi budou to ucho propichovat. No. Co se nakonec díky bohu nestalo. A ten doktor, hlavně žádné mokro, žádné bazény a žádné akce. A já, jo, to víš, že jo. Vlezl jsem do auta a Vlado, jedeme na wellness a já, tak jo. Takže jsme jeli s Vladem na wellness někam do Rakouska, nějaký velice poš, vole, wellnessíček. Přijdeme tam, jeli jsme tam hodinu. Vlezeme tam, jsme půl hodiny na jídle, protože jsem byl zkouřený jak kráva. Vlezeme do bazénku, jsme tam půl hodiny a rozhlasám. A já, what? A najednou všichni začali odcházet. A já, co je? Oni zavřeli o hodinu dřív. Takže já jdu hodinu do Rakouska se vylebenit v sauně, aby mi řekli, že mají zavřeno. A poslouchejte, děcka, tam to nefunguje jak v Česku, když si koupíš prostě vstup, zaplatíš a jdeš do píči. Tam to z nějakého důvodu funguje tak, že oni ti dají ten čip a platíš to až u konce i s tím jídlem a takhle. My tam vlezeme, půlhodinová řada na placení, protože tam jsou 2 týpky u pokladny. Úplně já nechápu, proč to mají takhle debilně vymyšlené. Víš, to je úplně hloupost. Takže čekáme, my se déle byli v té řadě než v bazénu. Reálně. Takže vole, výborná noc, přijedeme domů a mě Vlado dal nějaký píčo konský uspávadlo, já nevím, nějaký strašně silný jako painkiller, který je jenom na předpis. A bylo mi strašně dobře. Každopádně ten mi dal třeba ve 12 hodin a ten prášek přestal vyprchávat. Takže my jsme přišli domů a já myslím, že chcípnu. Takže mi to zase začalo bolet. Já nevěděl, co dělat. Já jsem jako asi 6 paralenů, vole, nic, píčo. Pak jsem si tam dal hrnec a tady jsem si dával jako tu páru, vole. Já fialový, růžový, píčo, strašně to bylo. Tak jsem řekl, ať Vlado vejde domů, protože jsem šel vole spát asi 10 ráno večer. Takže další večer superozní. Pak jsem se probudil, to ucho mě díky bohu jako bolelo, ale ne zase tak hrozně. Každopádně. Nevím, co jsme dělali ten den další, ale pak bylo pondělí a v pondělí jsem měl už domů. Každopádně, jelikož jsme s Vladem vlastně nedělali nic jiného, než jezdili po nemocnicích, vole, a po Rakousku, tak jsme si říkali, že ještě jako předtím, než odjedu, takže sáme aspoň obídek nebo něco spolu, nebo jsme se dlouho neviděli. A já jdu do té restaurace, že jsme měli potkat a Vlada mi píše, že tam budu až ve 3 boje ve fitku. A byly třeba 1 hodina. A já tam potkal servírku, s kterou se zná Vlado, takže jsme si začali nějak jako povídat a najednou si sedla ke mně. A já, jeden drink, druhý drink. Oni měli strašně dobrý Frozen Port San Martini. Vypil jsem jich asi 12 a byla 3. hodina, přišel Vlado a já jsem byl lit. Já jsem nevěděl, kde jsem. Takže mi bylo jasné, že já asi dneska jako domů nepojedu. Takže jsme si řekli, že dneska to trošku rozjedeme, že uděláme jako pár trošku. Vlado si koupil tedy nějaký vole nový autíčko, vole, takže se tam jezdili vole Mercedes, jak se mu říká takové to otvírací auto? Kabriolet. Takže se tam vozili. A týpek, Mercedesem. Já nevím co. Mercedes si kupuju já, babes. Whatever. No prostě nějaký rich auto, vole. Takže se tam vozím, vole, autíčkem po Bratislavě a šli jsme do nějaké tam místní restaurace, vole, na oběd. A koho tam nevidím? Pimpa. A Pimpa tam seděla s nějakýma 2 buzerejrejs a oni vymysleli, že prej půjdeme jako k ním na byt k jednomu z těch týpků. A pak, že někam jako večer půjde. Ta Pimpa mě s ním odala někam do prdele, už jsem ji neviděl. A Vlado, že tam pak jako přijede. Takže já jsem prostě byl na bytě s 2 random gay Slovák twinkama, který jsem v životě neviděl. A byl jsem strašně na sračky. A jak jsem takhle jako hodně na sračky, tak nemám nálu si povídat. Já jsem jenom jakože... Takže já tam 2 hodiny ležím, nemluvím s nima, oni se povídají mezi sebou. Já tam volám na FaceTime se Bušovi, že jsem božel někde na bytě. A vůbec nevím, co se mnou bude dít, protože nemám už Airbnb, nevím, kde budu spát. A můj kufr má v autě Vlado, který mi neodpovídá 2 hodiny na zprávy. A já... Žijeme len raz. Potom jsem zjistil, že Vlado mi neodpovídal na zprávy, protože srazil nějaké děcko na kole, takže byl policajtů. Nebo to děcko nějak bylo na něj, já nevím, I don't know. Takže Vlado pak přijel strašně pozdě, třeba až, já nevím, v 11, a my tam byli třeba od 5. A Vlado pak řekl, že už nemá náladu kalit, takže tam prostě sám třeba 3 hodiny seděl střízlivý. Každopádně já a ten jeden Slovák odešel, takže jsem tam zůstal já, jeden Slovák a Vlado. No.
A já a ten Slovák jsme byli, že tak budeme kalit. Takže by tam chlastali nějakou jejich pálenicu, vole maďarskou, nebo co to do píči bylo. Pak vodku a prostě, jak ta Simona zpívala, že v Praze nepředvrženě sněží, tak to platí i o Bratislavě. Takže tam trošku padlo něco do nosu a byli jsme lid. Vlado pak odešel a já jsem zůstal s tím týpkem. Takže jakože budu spát u něj a že OK, vole, tak budu spát tady nějakým random bytě v Bratislavě. Vlado mi donesl tam kufr a prostě si furt povídáme s tím týpkem, jako by se nechumelilo. Ale chumelilo. No a potom byl ten týpek začal být tak jako víc a víc friendly. Tadáš. Každopádně. Jsi taky pěkný. On Máš prostě jich začal být samý takový naosak. velice friendly a byl furt, že ne, spíš ne. A potom prostě jsme se začali nějak líbat out of nowhere. To bylo teďka jakože reakt. Ano. A během toho, co se líbáme, tak mě prostě, já jsem na něm seděl, on mi tam mačkal prdel, a tak on mě sunul až jako, ne, že to nemůže. A já, jak ne? Proč ne? A on, no tak prostě kvůli Maťa. A já, who the fuck gives a fuck about Maťo? Kdo neví, kde je Maťo, tak Maťo je týpek, kterému jsem koupil Diorboty a pak se na mě vysral a šel na dovolenou s jiným týpkem. To byl Slovák number 2, taky kokot, zdravíme. A já, píče, proč mluví o Vladovi, ne? O Maťovi, jakože jsem vůbec Vlado, Maťo, Braňo, vole, to se plete. No, a on, že prostě kvůli něho, a já, píče, jsem vůbec nechápal, já, OK, tak se asi nějak jako znají, ne? A já, že mi je úplně upíče ten týpek, že jsem ho neviděl, vole, od minulého léta. Takže potom jsme na to prostě nějak vlítli a mrdali jsme rádi, že celou noc, já jsem prostě nespal. Do 11 do rána. A ten týpek, hej, já to vůbec nechápu, protože já jsem byl ožralej, hnusnej, nevěděl jsem, že budu za někým jebat, byl jsem nenamalovaný, jakože, a byl jsem v kroksech a v tričku, prostě jakože fakt jako, nevypadal jsem nejlépe. A on furt, pane bože, že jsem úplně nejlepší prostě, úplně nejlepšího sex v životě. Prostě byl jsem úplně v píči a já se to vůbec nechápal, protože to bylo jedna z mých nejhorších vole sex performance, já jsem prostě ležel, vole. A já tak si dělej to svoje. Takže ten za mě strašně nadšený. Teďka postoval nějaký post a napsal tam něco ve stylu, že jedu si ten hustle, ale radši bych se s tebou něco to, prostě něco, víš, že to bylo myšlené tak na mě. A já že, well. No, každopádně, my ležíme v té posteli, je třeba 12 hodin a alkohol doalkoholoval, začal jsem střízlivět. A dostal jsem strašně morální kocovit. Bože, on ten týpek nebyl hnusnej, ale dostal jsem strašný x toho, jak byl ze mě jako udělaný, víš, jak byl až moc jako takovej. A já, pane bože, co tu dělám? Co tu dělám na nějakým random bytě, vole, až jsem nespal. A já musím pryč. Takže jsem mu řekl, že se jdu sprchovat, vlezl jsem do té sprchy, ani jsem nezapl vodu, hledal jsem nejbližší vlak a jel za půl hodiny. A já, víš co, mrdá sprchu. Já jsem si vzal kufr a já, tak čau! A jel jsem nechat do Prahy. Ale teda by jsem mu nenapsal. Takže to byla taková moje divoká noc s týpečkem. A další den mi píše Vlado. By the way, Vlado je taky ex Maťa. Takže máme společného ex, prostě tam po sebe skáčou jak králíci. Vlado píše, haha, milujem, třeba jsem se dozvěděl zásadnou informaci, že a Maťo jsou si celkem close. A já že, kdo to je? A on, ten, co tě jebal, ne? A já, oh wow. Aha, takže jsem zjistil, že oni jsou jako bestiny, že oni jsou jako bros. Takže já jsem mu prostě vyjebal bez... Prostě, to je ta, jako já to mám trochu v píči, jo, ale aspoň něco za ty Diorboty. Prostě trošku homie hopper. Prostě jsem homie hopl, ale já to nevěděl, ale pak mi to dávalo smysl, že proč mluví o Maťovi. On mu pak psal, já jsme tam dojebali a on mu psal něco, Maťo tam volali a já, ahoj. Takže dětská Bratislava záživná, už tam se nikdy nepojedu, doufám, že jsme pěsti. Ale taky tomu nevěřím, bez jak za měsíc byl tam skákat s nějakým Slovákem. Každopádně záživný zážitek, bylo to výborné, úžasné. A přijel jsem do Prahy, byli jsme doma třeba 3 dny a najednou jsme měli nějakou, proč jsem se tak ožral? Ano, děcka, můj úžasný tatínek a moje nevlastní maminka a můj brácha přijeli do Prahy a já jsem je vzal na oběd do Brazílie, a protože je to prostě velmi dobrá restauračka a říkal jsem, že vezmu někam. Jako, chápeš, co nemají prostě v Ostravě, nebude brát nějaký basic, chápeš, restauračky. Takže jsme šli do Brazília a... Brazília. Nebo já nevím, jak se jmenuje, whatever, vole, já říkám všechno špatně. Prostě já jsem takový boomer, z těch názvů, mě to je jedno. No, a já tam vypil třeba 8 gin a toniků, třeba ve 12 hodin odpoledne a byl jsem už celkem lid. A pak jsme jeli ještě k tátovi na byt a tam jsem si zahulil 2 brčka. Z toho jsem jel za Sebastiánem Šiklem na večeři s Natálí Hefnerovou, kde jsem vypil dalších tak 5 gin a toniků. A pak já, že jedeme k Denny. No, tady jsme se zhulili po 6. asi za ten den a říkal jsem mi, ty vole, protože další den měla přijet Simona. Já ji chci vidět teď.
Tak volám Simoně a já, Simono, dojeď. A ona, ne, že nemá jak, že už nic nejezdí, protože bylo třeba vole kolik? 12, 11? No, mega a já, pozdě. já ti zavolám tak stála. A ona, haha, jo, 10 minut a Simona furt nic. A já, pičo, tak jí volám a já, kde jsi? A ona, si myslela, že si mám prdel. A ona, no že nejede. A já, pičo, a tě neser mě, prostě jedeš. A ona, ne. A já, dej mi adresu. Čeká mi tu adresu a já, za 2 minuty je tam. Takže já jsem poslal tady vole Simoně za 3,5 litru vole Ubera do Prahy. A já lidi, tak když už tady budeme čekat na tu Simonu, tak musíme se trošku povzbudit, aby to čekání bylo jednodušší. Takže jsme zavolali kamošovi, dovezl materiál a jeli se bomby. Přijela Simona ve 2 ráno, my si totálně v píči jsme si pouštěli Cool Girl ve 2 ráno a pak jsme tady seděli do 9:30 rána. A pak jsme jeli se Simonou domů, ta cesta byla úplně pičo, morální kocovina, vole, světlo, pičo, červená, 30 stupňů, vole, ten Uber řidič, a pane bože, proč jsem to dělal, už stálo mi to za to. Já hezky sedím v tom Uberu a moje hlava říká, ty nechutná děvko, stálo ti to za to, co teďka prožíváš, nemohl jít o 3 hodiny domů dřív? A opět říkám, pičo, vole. No, dojeli jsme domů a v Leničce čekali 2 strongbowy, takže jsme vzali ještě 2 strongbowy, další brko. A když se spát a Simona, dá budík na 12, musíme vstát normálně. A já, jo. Dnes si lehnout a bylo 11:30. A my, OK, tak to dáme na 2. Stali jsme ve 2 a nějak 2 dny na to děcka se uskutečnil Gay Pride pražský, kam jsme šli. Simona tam šla za Adidasem, já ne, protože mě nikdo nepozval. Což jako by se jim ani nedivím, protože minulý rok jsem s ním měl spolupráci a trošku jsem to pohnojil, takže jako. Ale potom jsem s ním dal další kampaň, takže jsem si myslel, že se jako chápeš. Že se bavíte. Ale jako asi si říkali, že po minulém Prideu nebavíte. asi ne. Takže tam pozvali nějaký relevantní influencery a tak. No, každopádně já jsem na Pride jako chtěl, vole, Adidas na Adidas, prostě jako já mám Pride velice rád, já tam vole chodil od mých asi 9 let, nebo tam chodila máma, takže jsem nachodil s ní. A děcka tenhle rok to prostě nešlo. Já jsem každý rok šel ten celý průvod, vole. Minulý rok jsem měl ty Demonia boots, 20 cm a v těch jsem lezl ty schody na Letnou. No. Víš, jak jsou schody na Letnou? Ano. Tak to jsem lezl v takovýchhle botech. Ale tenhle rok dětská mi stačí třeba půl hodiny a bylo 40 stupňů. Dusno, na umření, všude hudba a já lidi mi to nedáme. Takže jsme šli najezd jsme šli do Louvru, jsme šli na nějaký vole kuř na paprice a pak jsme si tágem dojeli nahoru. A tam jsme pak byli třeba 5 hodin, jsme felili a tam už to bylo fajn, tam už to bylo jako. Já to mám strašně, ten průvod je jako, když je fajn počasí, tak je to fajn, prostě si jdeš, je tam dobrá hudba a tak. Ale píčo je 2019 chcelo a teďka bylo se 40 stupňů, takže to se prostě nedalo. Takže jsme tam dolezli taxíkem a nož to bylo fajn, to bylo super, potkal jsem hodně z vás. Protože to je takový friendly, víš, že to není jak festival, vole, nějaký jde prostě slušný na straní, vole, a čekáš tam fronty, vole, na chláze, na žrádlo. Já jsem nasrala na tu muchu skurvenou. Ale tam je takový pohodový, tam všichni sedí, vole, píčo na té trávě, vole, hraje tam fajn hudba. Takže tam jsme byli nějak, bylo to fajn, potkali jsem zase hodně z vás a píčo děcka, jdeme si tam po cestičce takhle. A teďka někdo řve, Tadeáš! A já píšu nějaký fanoušek a tak se otočím a tam Alex Michaelová Slejtina sedí na zemi a já, oh wow. Takže jsme potkali Adama a Alex a vlastně asi půl hodin seděli, pak jsme tam debatovali s nějakýma vole křesťanama, co tam stáli z celý Ježíště zachrání, vole. A pak jsme jeli dom, takže Pride super akce, výborná. Denis zůstala doma. As always. LBG icon. I don't support gays. A děcka, včera jsme šli s Denulkou na Barbie. Já už jsem na tom byl jednou v Ostravě. Já jsem na to měla jít s týpkem, který se mnou přiletěl z Londýna, ale potom zase odletěl, takže jsme nestihli na tu Barbie. Story time o tom je na mém Hero Hero. By the way, to byl můj první film, na který jsem šel sám do kina, protože jsem říkal, víš co brdat. Protože jsem byl prostě na kupáku a já víš co, to chci vidět, to jsem sám lezl. A děcka, jestli nám někdo viděl, já jsem tam prostě tam všichni ve skupinkách a tam sám seděl a brčel jsem tam uprostřed kina. A o kterých částí si brečel? Jak jsem tam šla procházet s tou majitelkou Barbie a ona now feel. A já to mi tam slzička pičo ukápla. To mám taky ukápla, no, včera trošku. No a děcka, včera jsem šel já, Jiříček a Danielka na Barbie. My teďka jsme nově i kritici filmu, protože jsme kritikovali Cool Girl.
tak se pobavíme o Barbie. Děcka, já jsem ten film, když to jako se oznámilo, tak jsem byl takový velmi jako nadšený, že to bude super. Velmice. Já jsem říct very a velice nadšený. Ale potom třeba poslední měsíc, než ten film začal jako fungovat, tam je to zašlo strašně srát. Protože, vole, OK, marketing jako dobrý, vole, naspět to všude a očividně se jim to vyplatilo, bude to jeden z nejúspěšnějších filmů vole, v historii. Ale mě tak iritovalo, jak každý píčus, vole, si dával na story, vole, takový ty Barbie AI a ty Barbie postry jejich. Protože všichni se cítí strašně jako, že to zajímá ty lidi, víš? Protože vždycky takovéhle něco, třeba ten film to vyrobí, a ti lidi se k tomu cítí strašně connected najednou, protože to není jako, že sdílím poster, ale tam může být můj obličej, to je vtipné. A sdílí to všichni píču na stories, ale a si každý dělá co chce, ale prostě už je to fakt sralo, vole, vidět, já sleduju 300 lidí a 250 vole měl na storíčku, vole, každý den s kurvenou Barbie. Takže jsem byl takový už jako hodně over it, my jsme byli v tom Londýně a v každém obchodě, vole. Jo, úplně všude, no, na ulicích a prostě na autobusech, vole. Jsem byl, že, nebo já jsem takový, že jestli to nebude dobrý, tak mě kurva naserou. Takže jsem šel do toho kina s takovým jako spíš špatným očekáváním, jak to říct. Každopádně, byl jsem tam a byl jsem velice nadšen. Dal bych tomu takových reálně asi 10 z 10, protože je to vtipný, má to message, je to, že u toho cítíš podle mě každý jako pocit, co může. Víš, že tam u toho jako si zabrečíš, zasněš se, je to velice fajn. Já když to oznámili, tak já jsem si myslel, že bude nějaká bullshit komedie. Jo, já taky no. Takže čistě komedie, já jsem si myslel, že bude o tom, že jako je to Barbie a že jako půjde do real světa a bude tam zažívat nějaký trouble. Víš, jak když to je nějaký ten Disney film, že jako kreslená princezna a pak se s ní stane reálný člověk. Prostě víš, že to bude nějaká kokotina. Každopádně je to velice víc než tohle. A myslím si, že pro Barbie to byl velice dobrý marketingový tah udělat tady ten film. Určitě, 100%, jakože literally they won. Každopádně, když ten film oznámil, tak hodně lidí bylo nastaných, že jsou ti herci jako moc staří. Že jakože Margot Robbie a je to Margot Robbie, ne? Jo. A jak se má ten týpek, co hraje? Ryan Gosling. Also, can we just talk about how hot he is? Jakože já jsem byla taková jako ježiš, jebat, jako mě se nikdy nelíbil. Ani z těch jako trailerů, ani nic, ale v tom filmu I don't know, something about him. He's to jde vidět, really že tady se má prostě rád dam. Možná tam hraje jakoby ráně stereotypického hlupáka. No. Povídej, jak se ti líbil. No, byl to sexy chlap. Já si myslím, že ten casting byl celkově fakt dobrý. Že jakože tam všichni ti herci byli fakt jako fajn. Taky se mi líbila, jak se mi taková ta týpka, co hrála tu Weird Barbie, ona je v tom... Nevím vůbec. No taky znám, prostě velice vtipná bába. Takže ten film, podle mě ve všech kritériích, co se dalo, tak to splnili. Soundtrack, co se tam děje, je to vtipný, je to i smutný, vole. Ta scénografie toho filmu, jakože ty ten vizuály. film byl nádherný, jakože fakt jako vizuálně to bylo úplně prostě jako nádherný. Hlavně já jsem se pak koukal nějaký to making of a oni to fakt všechno stavěli, že i ty scénky, kdy oni cestují z toho normální, do toho Barbie světa do toho reálního, tak to všechno jakože i ti delfíni jsou jako nakreslení reálně, že takže úplně crazy, že do toho plně šlo strašně moc jako času a peněz, vole, a we could never. We could never, no. Což to bylo něco. Já bych se chtěla pobavit tady o té jako stránce toho, že to bylo jako feministické. Protože na to si strašně moc lidí jako stěžuje, takové ty ublížené prostě ženské, co chcou sloužit týpkovi. Ale reálně... No hlavně ti týpci. A hlavně ti týpci. Pokud seš muž, který je 100% vyrovnaný se svým mužstvím, tak ten film nevadí. Pokud ten film vadí, to jsi ten týpek, který by si na sebe nedal, vole, z prdele na Halloween parku, bude to moc gay. Já. Jakože takhle jo. Pokud to vadí týpkům, jakože vadí, tak je to z toho důvodu, že oni moc dobře ví, že se vytýká něco, co je pravda a sere je to. Chápeš? Když ti někdo něco vytýká, nebo ti někdo něco říká a ty víš, že to je pravda, ale nechci si to přiznat, nebo s tím nějak boješ, tak ti to jakoby nasere. Ty víš, že to je pravda, bo ten film reálně vytýká patriarchát, což jakože rightfully, protože patriarchát is everything that is wrong with the society. A ti týpci to jako viděli v tom filmu a byli úplně jako ublížení, víš, že prostě jako, ale to je real shit. Jakože ten film reálně pomocí, vole, pár scének ukázal to, co je špatně z tohle společnosti a to není jako, prostě já nechápu, jak někdo na to může do píči nadávat a být jako Barbie je feministický, vole, film, a prostě propaganda. Už to bylo moc. Co na tom bylo moc? To doslova ukázalo, jak tahle společnost funguje.
A to, že ženy jsou utlačované. A že muži jsou kokoti, co vládnou tomuhle světu. A pak se vole ty role jakože prohodily. Chápeš, jakože v tom Barbie světě prostě A ti chlapi. Jo. Vymýšlený film? To je too much! Kámo, prostě... Vymýšlený svět dokonce, to ani není jako reálný svět, to je Barbie World. Oni že, cože? Tohle je moc. Hlavně kolik je píčo vyrobených filmů čistě pro muže? 4000. Píčo, všechny, vole, James Bondy, všechny, vole, Marvely, všechny Transformers, píčoviny, hovna jsou vyrobené pro muže, vole. Sorry, no sorry. A vám pro takové ty Pick Me Girls, to jsou že, jo, já miluju DC a Marvel a mám ráda Transformery. Ale všechno tohle je pro typky a pak se udělá jeden film, který je pro girlies and gays. A nemyslím, že to je jen pro ně, to pro celý, vole, svět by to měl vidět. A oni jsou že, this is too much. Get over yourself, bestie, it's okay. Každopádně mě se to prostě líbilo, protože jako, jak všichni byli jako, to je moc, jakože chápeš, já obviously jsem feministka, as everybody should be, ale jako, taky nejsem nějaká taková ta prostě, chápeš, vyhrocená, co nenávidí muže. Ale to není feminismus, to jsou prostě vyhrocené typky, to je úplně dvě různé věci, jo. Feminismus není o tom, že nesnášíte vole muže, ale to, že máme mít vole stejná práva, což nemáme. Každopádně... Je to úplně crazy, když mi bylo třeba 10 a mě máma řekla, že jakoby typci jsou více placení než ženy. Jo. Bo to ti nenapadne, Jo. to ti nenapadne, je to úplně wild jako. That's one of the many things that is wrong in this society as a woman. Každopádně, jako můj kamarád, který je velmi jakože gay friendly a všecko prostě takhle, tak mi říkal, že na tom byl a že na něj to bylo too much. A já jsem si říkal, ty pičo, když to říká on. A teďka honestly, nevím, co si o tom kamošovi mám myslet. But there was nothing too much. Takže jsem byla taková jako, jsem zvědavá, ale jakože it was so fucking fun. Víš, a bylo to třeba ten sex ve městě, to pokračování, to je úplná kokotina, viděla jsi to? Ne. Já bohužel viděl tu první sérii celou, bo jsem počkal, že se zlepší, teďka je druhá. A oni prostě dali pryč Samanthu do prdele a přeli tam jakoby ke každé novou bestii, takže jich je tam 6. A každá ta bestie je černá a nebinární. A neřeší se tam nic jiného. Pak ještě Charlotte má nebinární dceru. A prostě, že lidi si jdou pustit sex ve městě, vole, aby koukali na sex ve městě. A ne, vole, prostě hodinu, vole, Vogue class. Takže chápu, že u nějakých věcí prostě, že ne každý film musí být o, vole, feminismu a o rasismu a o homofobii. Ale myslím, že tenhle, chápeš, takže chápu, že jsou lidi nasadení, že oni berou něco, co už nějak bylo a předělávají to v něco nového. Ale jakož tohle je úplně nový koncept a nový film, tak tam nemáš co vyčítat. Přesně. A já nevím, já upřímně hlavně z o tom toho... celá Barbie je, Barbie sorry, já vždycky, ale prostě Barbie, když se vydala v roce 1960 nebo kdy píčo, tak do té doby byly jenom panenky, že si jenom děti hrály, vole, z babies, protože to bylo, že jako holky mají být matky, takže se budou hrát s tím, že se stane o děcko. A Barbie byla první hračka, kdy žena měla svůj dům, svoje auto, a nebylo to Kenovo auto, ale bylo to, chápeš? Takže chápeš, to dává smysl, že Barbie film bude o tomhle. Takže prostě tam nemáš na to si do píči stěžovat. Přesně tak a já jsem upřímně z toho filmu byla fakt nadšená. Jakože já mám občas problém si jako užít něco nového, že chápeš, když třeba se dívám na seriál nebo něco, tak mi to zabere třeba 3 epizody, než prostě se do toho jako dostanu. Já třeba reálně po 10 minutách into the movie jsem byla jako, tohle je skvělý film. A pak jsem sama odešla, byla jsem fakt nadšená a já bych na to šla znovu a nejspíš na to asi i znovu půjdu, protože it was so fucking fun, A jako byli že jsme mi na to to fakt s bavilo. heterosexuálním mužem a taky řekl, že se mu to líbilo. Jo, takže tak. Tedy, hej, píčo děcka, byli jsme s Jiříčkem, vole, v kině. A Jiříček je můj velice dobrý kamarád, který dělal sociální sítě s Prokopem Holým Lighthouseu, takže jsme spolu vlastně 2 měsíce byl s náma ve vile. A od té doby se prostě vídáme furt, je to prostě jeden velice blízký kamarád z naší jako friend group, co takhle bavíme. A my jsme byli předtím na kafíčku v Koloseu, takže šel potom s náma a nejvíc dojemná scéna, u který jako fakt všichni čumí na ten film, a týpek, že se nevychtěl. On se zvedl, takhle se šel dolů a on má 2 metry, takže všichni čuměli, že kam ten týpek jde. A vpravo máš východ z kina a vlevo je nějaký unikový východ zamčený a on jde doleva. A takhle tam dělá s tou klikou a tam úplně všichni tam v tom filmu. A on tam vepředu. Takže dostal trošku výsměch, trošku se tam zasmál přes celý sál. Takže on reálně neviděl tu nejvíc jako important. Ale i tak se mu to líbilo. Good for him. Takže děcka, já dávám Barbíně 10 z 10. Já tež a půjdu na to znovu. Já ne, bo už jsem na to byl 2krát, ale doma se určitě, že pustím.
Já na to určitě půjdu znovu a možná po třetí. Takže tak děcka, to bylo vše z dnešní epizody, další letní slasti, spíš takový neslastí bych to nazval možná i. A doufám, že se užili a vidíme se u další epizody. Čau buzíčci, ahoj!